Čau, tady Fujino zabí 10 prasat, jsme zase u Let's Play na Diablo 2, společně s... Derpin, vole. No, ani neumím mluvit, ale pojďme na ně. Regard. Why you do this? Hungarida, to jsou maďarští mrtví, sledujte. Zombie plus. Maďarský zombie, tady máš mana potion, tyhle. Nemu, já jsem se nakoukal, ale já vezmu si ho. Si furt sežuje, že nic nemá. No, lepka. Kde je ten monastery? Tady je ta čupka. Jo. Ty vole. Ten bit. Prej, že nás to rozdrtí. To zní sexy. Tím se jí to asi daří, jo. Sem. Jí dávám svoje koule. Nemůžu nic se dojít. Čer moje koule. Teď se mi pomož to láhlo a vůbec nevidím. No server, ale to i mě. Utočím strašně pomalu, čekujte. Počká tě. Ty skoro plní. Já tě odmrazím mýma ohnivýma koulema. Počkej, rukavice, pěkný. Pochybuju. To bude něco užitečného. A rukavice lepší než to, co mám teď. Oko ofousek, ty jo. Jdem do města. No, vypadá to. Portal. Otevřeš portál? I'm coming. Portal. Teď si vem tu čupku. Teď jsme tady 4 lesby, ty jo. 4 lesby. Já bych se dal paladina, kdyby nebyl negr. Mám mercenary, jsem si najal. Ještě prodám nějaký srance. Teď už ani nevím, co jsem chtěl v tom městě. Jo, vlastně tu čupku už mám, takže se můžu vrátit zpátky. Jdeš? Já jsem si opravit věci ještě. Fujin plus, tak já ti pak otevřu portál, až to najdu. Hi there, I'm What you need? Yeah! Skřetí. A už mi umírá moje roguna, takže... Už mi došla stamina, takže umřu asi i já. Třebuju dexterity 33, tyjo, na zbraň. GG. Žerte moje ohnivý koule! Otevři mi prtal. Počkej. Drp plus otevři mi prtal. Čekejte, tady všude dávám svoje ohnivý koule. Tady máš prta. Toho kso. Jam hej. Haha, fundy. Recover testo. Nešel jsem to. Kdo to je? Jo. Plus kdo to je? Stunnyfield. Moonslan. Pan Tumnus z Narnie. Tumnus. To byl Strange na můj opasek. Fulcrof. Tyrearov. Ty vole zasraný šamaně. Umír. Die. Týme to die. Což je tady tolik těch blbců, tyjo. Máš numpad? Nebo máš notebook? No mám, proč? Tak mačkej čísla, ti mluvíš. Nějak. Tak jo. 6 až 0. Myslím. I sedmička. To stejně není moc slyšet, jak to mám potichu, aby bylo slyšet tebe a mě. Jo, tak. Hlavně tebe teda. To je škoda, ty jejich sexy hlasy jsou víc sexy než naše. To asi jo, ne. A tak nějaký holky, jestli se budou koukat na tvůj hlas poslouchat. Ale oni neumí mluvit denlansky. Oni nemluví normálně. V
Furt mi dochází mana, já už vím, proč nehraju za mágy, ty vole. Furt abych něco doplňoval. Ve WoWku žereš a piješ po každém fightu skoro, no. Ty vole. F1, F2, vole, potiony. Proto nemám rád MMORPG, kde to hraje za tebe, ty vole. Co hraje za tebe? No, jakože ty jenom prostě mačkáš F2, ty vole, a vůbec nic neděláš. Třeba ve Skyrimu musíš mířit. Aby se strefil. No jak který MMORPGčka, v některých musíš mířit. Jo, tak třeba Dungeons and Dragons, tam je to docela dobrý. No a nebo v té, jak se to jmenuje, vteře, nebo teďka Blade and Soul je na půl tam to míření. Hmm. Tam máš takzvaně flexibilní target. Ty vole, tak musíme najít tu jeskyně, já už nemám ten scroll, jsem ho použil posledně při posledním natáčení, ty vole. Který scroll? No. Fujin Pulse, you don't know nothing. Boot Diablos. Plus init help, dark plus lot of monsters. Uveres. Počkej, já potřebujem manu. Inferno, fireball. Fireball. Ne, scroll of tune, mám si zvětšovat koule, nebo... Kde je ten šaman pitomý? Tady je. Fagot. A budu používat Inferno, to je víc... Master. Ču na to! Plamenomet! Level 49 charm? WTF? Bursa. No, ale pořád jsme nenašli tu díru do jeskyně. Ještě staty si musím dát. Ale nějaký Kravler. Tech Slayer. Ten podpočil teda hodně rychle. Cítím jak Terminátor s tím plavenou. Tam si mana poušli. Jsem víc skillful. Taky nemám manu. Když bych měl hrát všude za mágy, protože inteligence je jejich hlavní věc. Hue. Je ta jeskyně. Já nevím, ale mělo by být tam až v tom... Na hoře, jak je takový to... Kála. Hud? Že tam někde. Mě tam bude cesta, ty ve, proč neběžíme po cestě? Protože Fujin. Plus. Tak Fidet Rover, tady je to. No. Underground Passage. A teď musíme najít východ. Ne, to je ten elektrický sráč. No už není. Ne, prstínek. Plus 3 strange, klidně. Ale ty bydlíš někde na tom Brnu takovýhle. Ne, Morava. No, na Moravě. A električka, je, električka je tramvaj, že jo? Myslíš šaliny? Ne, někdo tomu říká električka, nebo tak nějak. No my ne, jako v Brně se říká šaliny, v Ostravě nevím, myslím, že stejně. A tady my tomu říkáme buď tramvaje, nebo taky šaliny. Ne, někdo psal, to jakože... někdo psal prej... Co je to električka? To někdo napsal tramvaj a já prej, to je samice od elektrikáře. Električka. Říkám, novej level. Shoot tech fuku. Plomáš, tady. Dneska jsem měl taky dobrý rozhovor s tím týpkem, s kterým jsem byl na té brigádě, tyjo. On takový pod... Jakým týpkem? To je nějaký týpek, s kterým jsem prostě dělal píčoviny. Jo, to je. On takový pocit, že je to otec kluka, s kterým jsem se jednou porval. To je dobrý teda. A co jste spolu brigádničili? Jenom takový krabice jsme tam skládali jak dementi. Jo. Tam jezdil nacistickým výtahem, který jel půl hodiny nahoru a půl hodiny dolů, tyho. To je dobrý. 40. Jsi tam tu půl hodinu nudil, co? Já vůbec neměl co dělat v tom výtahu, tyjo.
Už jsem přemýšlel, že tam snad i vyfapuju, ty jo. Fak, až tak? Fap, fap. To kdyby si dělal, když hraje víc lidí, ty vole, to slyšíš, že jak padne prsten, jenom takový to cink a všichni se tam sebrnou, vole. Nemluvě o truhlách, ty vole. No jo, no. Se dobře poskládali. To je nějak, když si tu hrál poprvý, hnedka vole, loot, loot a žádnej chvíl. Ne, to ne, otřebujeme východ ven. Ne, otřebujeme východ, takže na druhou stranu. Takže jsme šli se tím debilovým cestou, ty vole. Tady jsou nějací kamarádi, pojď mi pomoct. Ne, sr na to. Ne, tady je slepá ulička. Právě. Fuck this shit. Where plus where are you? Going to California. Mňoje ňaňa, ňa. California. Ale nemám flowers in my hair, takže mě to nepustí. Ty vole, stamina potion. Where? Ne. Tady nic není. A ani nahoře, ne? Takže musíme tam do záře jako. Já nám staminu plus white. Lol, fucku. Na, tady máš stamina potion. Já tu Riku ver. Na. A M true friend. True friend. K, jem go. Jsem tvůj přítel. Přítel, co? No dobrý, ty vole, si děláš prdel, ne? Lidu, jdem na ně, pojď. Ty vole. Klikej, klikej, kamo. Já jsem byl jak plynový potrubí. Jsi jak spíš v Německu, ty vole, 42. Zabij šamany, já to starám tady o to. Jo. Ještě je tam jeden. Jsme to normálně prosekali, ty brdě. Se líbí, jak tam stojíš a ten fire prostě dýcháš a nic. To je něco zajímavého. Nic. Až to identifikuju, tak možná. Ty vole, a zase slepá, no. Tady má to je kumír. Oh shit. Oh, tady nějaký bossák, pojď mi pomoct. Taste my horn, ne. Čau. Taste my unicorn horn. Fuck this shit. Hangsdorp, you are a true friend. Vle, dostáváme. Zase lamíme jak poprvý, ty. V klidu úplně, počkej. Počkej, jsou si nějaký, já už vychází pouštnej, to je špatně, ale. Na, žer, žer můj tvrdou kládu. On dostal dvě rány. To. Tam má nějakej fukrý. Boss zemřel na dvě rány, to je díky. Historicky. Hilní se, hilní se. No. No prdele, nemám už. Fester. Nemám heal. Neber mi furt všechny potiony, máš jich plnej. Ty chceš taky na healy, ty seš mák, nepotřebuješ mákečko. No a jako dobrý, jako ty si myslíš, že jako na mě nekoukaj, že? Že mě nic neubíraj. Mě vždycky všechny mágy ignorujou. Brnění z tvrdý kůže, jo. Musíš identifikovat tady ten bullshit. Poison resist, aha. Já jsem mohl dát i trochu vitality, no. Jsem si dát taky skilla. Ježíš, já jsem vůl, já si dávám recover mana, ty vole, a žádný fire skill, já jsem vůl. Seš vůl. No tak proč ne, jako budeš mít aspoň mana. No jasný, ale tak. Budeš jak disco priest ve WoWku. Jako je hezký, že... No super, zase se mi to láglo a teď jsem vběhl úplně mezi všechny monstra, co tu jsou snad. Já ti jdu pomoct, kum hír. A oni na tebe kašlou, ne? No, pak že hlavně vole, já nepotřebuju potiony na životy. Nepotřebuješ. Co to je tarč? To je to štít pro paladina. Jo, takhle. To je nový slovo pro mě anglicky, jsem v životě naslyšel. Tarč. Trž boss. Tarč. Trž boss. Trč. Tarč. Vile Hunter. Vile Hunter plus. Oh shit. Shit. Já vždycky, když bojuju se skřetama, tak si vybavím pána prstení.
a pak tu scénu, jo, pak tu scénu, jak trvou probodává Froda tím odštěpem a on toho dělá. Jo, no. Jsem ti něco chtěl říct, já nevím co teďka, no. Hledáš cestu ven. No a něco, já už nevím co. Holy shit! I'm coming, motherfucker. Kum, plus here, kum, help. Počkej, ty Janka je pomalá. No, ale se stejně portuje, na to se vykašlej. To je skůlka. Na cigánku. Teď mě tak napadá, ty vlastně vidíš jenom to. Jako to, že se natáčí jenom to, co vidíš ty. No. Fuk. Fuk. Vcuk. Vcuk. Krva. Misshapen. Aha, to je tak skvělý nemít holku a hrát Diablo. GG. Počkej, zase nemáš. Ne, to byl můj. Už zase nemáš, tak jsi měl, jakou? Ne? Něco na fejsíku bylo. No, ale to jsou takový ty, víš co. Co? Abych se necítil tak alone, tak to mám aspoň na fejsíku. Jo, tak jo. Tak to je dobrý. Nějaká faninka, jo, dej si mě plus na Facebooku do stahu. Oh. GG. Tam víš, že bych si žádnou krávu nedal do stahu. Teda, pokud už to není bejvalka, co znamená, že to kráva je. Tak to je dobrý. Oh shit. Help. Je, ty furt potřebuješ. Dobrý, tvoji mágové střílejí přes stěnu, dobrý. Jaký mágové? Jo, ale konečně jsme tu našli cestu. Jak dlouho nám to trvalo, kolik zbývá? 15 minut, přesně akorát na to, aby jsme to tady skončili, až pobijeme to, ty vocasy. No, tak tady se schováme a můžeš dál. Děkujeme, že sledujete, jste True Friends. Dejte like, subscribe, comment. A to p, tak čus. Mám tak Squirtla nechci. I když ten Squirtle jako no... Spíš asi Charmandra teda.